svůj vlastní sán. Jak dlouho jste čekali? Tak dlouho jsem na tebe čekal. Víš, proč jsi na mě tak dlouho čekal? Protože jsi pil pivorum, vaječňák. Co já vím, jestli se změníš, ale k tobě se nevrátím. Vem si nějakou cikánku, Jolandu a na mě vůbec nezírej. Ty kecáš, já tě miluju, vrať se ke mně, prosím. To můžeš prosit pořád dokola, pořád mě prostě nepřemluvíš. Tak se za mnou vrať, tak buď hodná a vrať se za mnou. Prosím.